Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u dalšího dílu s vaší oblíbenou Sylvie Ray. Ahoj, Sylvie. Ahoj, dobrý den. Zdravím všechny a děkuji za všechnu podporu, kterou mi poskytujete, ať už na mém kanálu nebo mentálně a vůbec všeobecně při setkání s vámi a tak. Však vy víte. Sylvinko, prosím tě, já to nebudu dneska vůbec natahovat. Zeptám se tě, jak to vidíš další měsíc, tuto fázi měsíce, jak to bude probíhat, jaké tam máš novinky ze zhora a jestli potom mrkneme i na karty. Jo, děkuju. Na karty určitě mrkneme. Já jsem dokonce dneska poprvé tady za tu dobu toho našeho společného natáčení vytáhla karty už předem. A podívala jsem se tam na něco, protože jedna věc, kterou je možné si všimnout, to nahlížení do budoucnosti je čím dál obtížnější. Ta nová země, na které už jsme, a to je jedno z témat, kterému se dneska chci věnovat, co to vlastně je. Potřebujeme si to trošku definovat, to je naše taková lidská přirozenost. Tak nám velmi striktně ukazuje, jak máme zůstávat v přítomnosti. A spíš, když už, tak v souvislosti s nějakou timeline, s nějakým jakoby zanou lineáritou času, řekněme, vnímat to, co teď žijeme, jako důsledky svých předchozích rozhodnutí. Případně se z toho poučit a ta rozhodnutí dělat jiným způsobem. Vůbec to není o tom dělat je lépe, ale dělat je případně jinak, tak aby ta, pokud nejsme spokojeni s tou přítomností, jo, s tím přítomným okamžikem, tak abychom dělali taková rozhodnutí, aby naše budoucnost byla tedy jiná. A k tomu nás to vede, řekl bych, přímo striktně. Takže to nahlížení do budoucnosti je čím dál obtížnější. Ono by se ani se nedá, že by bylo méně přesné, ale jako byste procházeli hustší energii, jako je to náročnější to překonat. Není to jenom můj jakoby dojem nebo vjem nebo vhled, ale potvrzuje mi to i víc lidí, kteří třeba s podobným způsobem pracují, že nás to opravdu vede k tomu soustředění se na to, co je teď. V tuhle chvíli, kdy natáčíme, je konec dubna a my se budeme tady dneska povídat o tom, co nás čeká v květnu letošního roku. A můžeme tam určité věci vnímat, můžeme tam určité věci předpokládat, i proto jsem si už vzala karty, aby nám pomohly jako nástroj ukázat, na co z toho, čeho je tam mnoho. Ten květen je o mnohosti. Je to jedna z takových aspektů května, mnohost. Všechno kvete. Všechno kvete. A čeho si teda máme jakoby nejvíc všímat? Protože dominantní téma května je, že můžeme vidět, úplně hmotně vidět, čemu věnujeme pozornost. To v našem životě kvete. A to nemusí to vždycky znamenat, že se nám to zrovna líbí v ten daný okamžik. My to víme, jsme si vědomi toho, že naše mysl a naše rozhodování, za které jsme zodpovědní, vytváří náš život. A květen je prvním měsícem letošního roku, který po většinu svého času je jednak pod nadvládou zemského znamení, znamení býka, potom v té poslední třetině zhruba se nám překlopí do blíženců, což jsou jednoznačně vztahová témata a témata vůbec mezilidského soužití a mezilidských vlastně interakcí. A on nám to ten květen dá hezky nám to naservíruje ve velmi hmatatelné podobě. Můžeme to pozorovat i v přírodě, abychom to lépe pochopili. Tak v podstatě my víme od března, že je jaro. A tak nějak ho tušíme. Je všechno tak jako klíčí a pomaličku se to objevuje. V tom dubnu se to začne trošku více objevovat, ale na přelomu dubna a května, a to vlastně to je v tom, tím procházíme teď, potom najednou buch, buch, buch a během týdne je všechno zelený. Všechno kvete a je to v plném proudu. To, co se připravovalo dlouhé týdny nebo i měsíce, protože vlastně to, co kvete teď, se připravovalo i přes zimu, tím, že se to vyživovalo v zemi, ale nebylo to vidět. Tak v tom květnu je to náhle naprosto hmatatelně podáno a tady jsme, tady kveteme, tady žijeme, tady se zelenáme. Říkají nám stromy, rostliny. Zvířátko nám to ukazují tím, že se dostávají třeba do říje, rodí se mláďata a tak dále, i když to u některých zvířat už je dřív, třeba v tom březnu, dubnu. A ten květen to je boom. V té přírodě to je boom těch energií, které se dlouho připravovaly na to vykvetení.
A i ten strom, ta rostlina, věnovala obrovskou pozornost na své úrovni tomu semínku, tomu klíčku. A teď je to vidět. A přesně tohle přinese ten květen i nám. To znamená, že příroda nám to ukazuje jasně, že v tom květnu zřetelně ukáže, čemu věnovala pozornost, kam dávala sílu, kam dávala energii. A i nám, lidem, se v tom květnu tohle může výrazným způsobem projevit. To znamená, vykvete to, čemu věnujeme pozornost v poslední době. A bude to jak na individuální úrovni, ale já tak, jak to vnímám s určitým přesahem, tak se tohle může hodně projevit i na úrovni kolektivní. To znamená, čemu věnujeme jako lidstvo pozornost, může výrazným způsobem se projevit nějakou změnou. Protože ten květ je, dej mi tam slovo, je přechodný. Má velmi krátkodobou platnost. Je krásný, ale je přechodný. Takže on přichází jako velké lákadlo, protože ty stromy, že ho kvetou, rostliny kvetou, jim přilákali opylovače, protože jsou takové krásné a tak, ale velmi rychle zanikají a potom je z nich ten plod. A tohle to jsou takové jakoby dílčí informace, které tady přicházejí k tomu květnu a kterých si můžeme nebo máme všimnout. Jak s tím naložíme? Každý z nás, to je zase na nás. To jsou naše rozhodnutí, za která si zodpovídáme. Když jsem se dívala do Zlatého tarotu před natáčením, vyšly mi tam tři karty. Královna pentaklů, já ji hned i ukážu, aby byla dobře vidět, protože se to moc neleskne. Královna pentaklů. Vůz. A královna poháru. Docela vysoké karty. A zajímavé je, že se tam objevují dvě královny, to znamená představitelky té ženské energie. A skutečně jako nemám to připravený v tom smyslu, že bych si je prostě vylosovala, opravdu jsem ty, nebo vylosovala záměrně, ale opravdu ty karty mi tady vypadly, aby mi pomohly se odrazit od toho, o čem ten květen bude. A ona, ta královna pentaklů i královna pohárů představují stabilitu, ale každá na jiné úrovni. Ta královna pentaklů představuje stabilitu v hmotě, takovou tu hmotnou jistotu, řekněme, a to přesně odpovídá energii býčí. Jak už jsem říkala, zhruba ty 2/3 května budeme prožívat v té energii býka. A královna pohárů, to je stabilita emoční, čili samozřejmě emoce nejvíce ovlivňují naše vztahy a mezilidská interakce. A tam je to tedy ta stabilita, kterou můžeme vnímat ve svých vztazích. A ten vůz mezi tím je pohyb. Je to, demonstruje určitou možnost změny. A i vlastně na té kartě vozu jsou dvě sfingy. Jedna je zlatá, jedna stříbrná, nebo jedna černá, jedna bílá, to je jedno. Ale představují zase ty dva aspekty, ten hmotný a emocionální. A ten květen bude přinášet obě tato témata. Máme také, co se týká třeba astrologických, takových těch jevů během května, tak určitě zajímavý bude úplněk, který bude v energii štíra. Ale to 16. května, v pondělí, a štír, protože po celou dobu vlastně jsme na té ose, blíženec štír, potom až vstoupíme do blíženců. A štír představuje takzvanou energii nebo transformační energii smrti. V době, v té květnové, takové té velmi pozitivní, té rostoucí energii, ta transformační energie smrti je možné ji vnímat spíše v tom pozitivním úhlu. To znamená, že se nám může lépe vnímat, chápat i prociťovat to, o co jsme přišli, to, co jsme ztratili. A co se nám může ukázat jako velmi významná živná půda pro to, co žijeme teď. A v těch prvních 2/3 května se tohle může objevovat a projevovat spíš v naší hmotné části, což je třeba i naše fyzické tělo, ale taky třeba náš majetek, práce, bydlení a podobně. A v té poslední třetině května, kde už budou vládnout blíženci, se může tohleto více projevovat v oblasti našich vztahů. To znamená, lidé třeba, které jsme ztratili na své cestě nebo kteří nás opustili, a můžeme hlouběji vnímat význam těch ztrát. Že nebude jako nutné už tu vděčnost k tomu ztracenému tam dávat vědomě a trošku na sílu,
ale mělo by to jít samo, mělo by to jít lehčeji. Takže já bych řekla, že ten úplněk štíří, který nás během května čeká, může být velmi zajímavý, velmi přínosný a bude dobré se na něj svým způsobem těšit, protože když se na něco těšíme, tak k tomu vysíláme vlastně vědomě pozitivní myšlenky, pozitivní energii a potom také od toho můžeme obdržet ten pozitivní výsledek. Takže to je taková jedna informace, která mi tam k tomu květnu jde. Potom na květnu si můžeme také hezky ukázat, jak fungují čísla spojená s měsíci. Tady jenom bych chtěla říct, že nejsem klasický numerolog. Já pracuji s čísly víceméně nějakým způsobem celý život. A velmi těžko počítám třeba. Ale ta čísla ke mně nějakým způsobem hovoří a mnohokrát jsem se během života snažila naučit se nějakou klasickou numerologii a absolutně mi to nejde, protože mi to přestává velmi brzy dávat smysl. Vždycky u těch jednotlivých numerologických systémů je tam něco, co se mnou velmi souzní a co mě obohatí, ale jakmile se snažím uchopit tabulky, křivky a podobné záležitosti, tak končím prostě. A říkám to proto, že tohle je aspekt, který můžete vnímat velmi, velmi silně v současné době i u sebe. No se to týká vlastně projevů těch energií nové země. Já se k tomu ještě potom dneska určitě dostanu. A to znamená, tak jak já pracuji s čísly velmi intuitivně, vlastně nechám je, aby se projevovala jako nástroje, skrz které nějakým způsobem vnímám informace. Ale je pravdou, že každé číslo, protože čísla jsou také grafickými symboly, už to, jak jsou čísla napsaná, není náhodné, ale ta linka sama o sobě něco vytváří, nějaký symbol, nějakou energii, ten znak jako takový, tak nějakou základní energii nese. A třeba květen my zapisujeme jako pátý měsíc. Když si představíte květen v souvislosti s číslem, napadne vás pětka. Přesto květen nemá pětkovou vibraci v tom významu, jako třeba rok, který bude v součtu pětkový, což byl loňský rok 21, je, prostě nese sebou aspekty pětky, jako je třeba dynamika, nebo především loni to byla změna, to se tam projevovalo nejvíc. Ten květen tohle úplně nemá. Proč? Protože květen ve skutečnosti není pátým měsícem roku. Květen je vlastně třetím měsícem roku. A to nám vůbec nedává smysl. Když si představíte ke květnu trojku, tak to prostě jako nejde. My totiž víme, že skutečně rok začíná jarní rovnodenností, to znamená začíná v březnu. Březen je tímhletím vlastně specifickým měsícem, protože když bychom opravdu brali v potaz ta pořadová čísla, tak jak jsme jimi ale přidělili my lidé, tak březen je číslem, měsícem, pardon, zároveň posledním starého roku, čili 12. A zároveň měsícem prvním toho nového roku. A duben je pak druhým měsícem, květem třetím. To nám tam ale vůbec neladí, protože vlastně my jsme si vymysleli jako lidé kalendářní rok a kalendářní měsíce, které nerespektují přirozené lunární cykly ani přirozené astrologické cykly, které to spolu v podstatě souvisí. Což znamená, že je to špatně. Jo? To není hodnocení toho, jestli je to dobře nebo špatně, to je prostě fakt. A tím pádem se nám právě v úrovni toho měsíce mírně posunuje význam těch čísel v té vibraci. Protože ale miliardy lidí mají měsíc květen spojený s pětkou, tak ta pětka tam je a platí. A projevuje se to právě třeba při vypočítávání životního čísla, kde opravdu, pokud jste narození v květnu, tak tam máte tu pětku a v tom součtu ta pětka opravdu funguje jako pětka. Ale když vyjmeme jenom ten měsíc samotný, z celého toho čísla, pardon, z té řady, toho data narození, tak čistě sám o sobě nemá tu kvalitu té pětky. Já doufám, že to popisuju zase nějak srozumitelně, protože zase tohle to jsou velmi intuitivní věmy, které popsat známými slovy není úplně vždycky snadné. Říkám to proto, abychom se u měsíců příliš neopírali o jejich čísla. U měsíců samotných, jo. Takže, protože se mi to stává, že se lidé ptají, jakou vibraci, jakoby číselnou má ten daný měsíc. Čili je to trošku složitější než jenom ta pětka, ale není to ani ta trojka. Na tomhle nám demonstruje, a zrovna teda letos teda u toho května mě napadlo opravdu, že to krásně můžeme tam vnímat, jakou sílu má naše mysl.
když ty miliardy lidí po ta celá staletí věří tomu, že květen je pětka, tak se jí stává. Jo. A to vytváříme my naší myslí. Takže zase tam máme určitý, řekněme, důkaz toho, jak mocná naše mysl je. A zpětně se dostáváme k tomu, čím jsem dneska začala. Co můžeme v květnu pozorovat? Čemu věnujeme pozornost? To kvete. Jak na naší individuální úrovni, tak na úrovni kolektivní. Jakoby, jako i lidstvo nebo jednotlivci můžeme pozorovat, co lidstvo vyvádí v úvozovkách a co za to sklízí. Protože jsme už mnoho let v něčem, já jsem to zmiňovala nedávno v jednom svém videu, v něčem, co se dá nazvat válka o naší pozornost. Protože to se ví, to je informace, která je, není nějak jakoby tajná, řekněme, že lidská mysl ovlivňuje celkové dění i mysl každého jednotlivce. Proto probíhá velký boj o to, čemu lidé mají věnovat pozornost. A většina lidí si tohle neuvědomuje a tu pozornost opravdu věnuje tomu, co je jim předkládáno, aniž by měli sílu vlastně z toho vystoupit. To, o tom jsme mluvili i v jednom videu tady na cestách, jak funguje třeba, jak fungují média vlastně tímhle způsobem. A ten květen by mohl přinést určitou, možná ne úplně úlevu, ale další stupeň zviditelnění toho, jak právě pozornost, kterou my upínáme k určitým dějům, činnostem a situacím, vytváří ty situace samé a vlastně je permanentně živý. Jo? A vůbec to nehodlám nějak podrobně rozebírat, v tom si můžete najít každý to, co s vámi souzní, co vás tam teď napadá, tak možná vám to ukazuje právě, čemu vy věnujete pozornost zbytečně, anebo se můžete pochválit, protože jste se naučili tu pozornost tomu nevěnovat, přestože to vůbec není jednoduché. Na individuální úrovni vám může v tom životě během května opravdu vykvést jakoby první květ vašeho úspěchu. Jo, mi tam přichází. To znamená to, pro co jste se před nějakou dobou rozhodli. A může to být klidně i v řádu let, anebo v řádu posledních měsíců. Pro něco jste se rozhodli, to znamená to rozhodnutí, můžeme vnímat jako to zasazené semínko. A živili jste to, tak jako ten strom vyživuje to semínko tou vláhou a vším, tak vy jste živili to pozorností, to znamená svojí vírou, to, že jste věřili v ten svůj cíl, věřili jste v ten sen, podporovali to vlastně energií svého srdce, to je ta víra, kterou tam do toho dáváme. Případně jste k tomu udělali nějaká další rozhodnutí, nějaké další konkrétní kroky. A ten květen by mohl přinést první výsledky, první květy, takové první důkazy, ale úplně hmatatelné, jo? Že to opravdu mělo smysl, přestože to, a v té fázi klíčení to tak je, nebylo vidět, nebo to bylo velmi těžko uchopitelné. A je třeba vědět, a to proto mi tam přišlo, ta nestálost toho květu, že ten jakoby důkaz, který tam může přijít, tak nemusí tam být dlouho. Je dobré být velmi všímavý ke všem stopám nebo náznakům vedení, kterého se nám dostává, protože některé ty důkazy, které nám přicházejí, mohou být takové lehce prchavé. Jo? A naše intuice sice sílí, ale naše programy, které živí naše pochybnosti, jsou stále velmi silné. Takže nenechme se jakoby odradit, i když se nám ten důkaz bude zdát jako velmi křehký, zase naše víra a naše rozhodnutí jít si za tím snem nám pomůže, aby se z toho květu stal ten plod a postupně dozrál v to, co potřebujeme v tom životě mít. To, co chceme, tak to potřebujeme. Pokud se to, co chci, vlastně dostává do souladu s tím, co potřebuji, to, tak jsem vlastně na té správné cestě a směřuji k tomu výsledku, k tomu plodu jako takovému. A ten květen jako první letošní měsíc, opřený především o zemské znamení, nám k tomuhle poskytuje tu živnou půdu. Ale je velmi důležité zase naprosto jakoby čestně si přiznat, že se to nestane samo. Nikdo nic za nás neudělá. Jenom se ty vnější okolnosti poskládávají tak, aby to bylo průchodnější, snazší, jednodušší. Ano, ta energie nám umožňuje
ty signály vnímat, přijímat je a na základě nich se posílit, třeba trošku oslabit vlastní pochybnosti, které tam máme a vytrvat v tom, v čem chceme směřovat dál. V tomhle by ten květen měl být velmi nápomocný. A znova říkám, ty první dvě třetiny května je to hlavně o hmotných věcech a v té poslední třetině května, až vstoupíme do období blíženců, by se tohle mělo začít výrazněji projevovat v mezilidských vztazích. Konec konců se říká, že květen je měsícem lásky, takže určitě si to tam můžeme přát a na těch vztazích se to může výrazněji projevit, ale očekávejme, že ty energie budou příznivěji nakloněné třeba i řešení těch vztahových záležitostí až koncem toho května, opravdu až vstoupíme potom do těch blíženců. Ty první dvě třetiny května je spíš jako vhodnější nebo otevřenější to energetické pole v oblasti těch hmotných a materiálních záležitostí, do čehož spadá třeba právě i vztah k našemu tělu. To tam pořád platí, o tom ten bík hodně je. Tyto možnosti, které nám vlastně vytváří ty kolektivní energie, které jsou ale vytvářené našimi energiemi, to souvisí s tím, že tvoříme novou zemi. Stalo se mi teď v posledních týdnech několikrát, že se mě klienti nebo i blízcí lidé ptali, jak to vlastně je s tou novou zemí. Kde je, že když se díváme z okna, tak vidíme pořád to samé, že se nic nemění. Tak tady je třeba říct, že se toho mění mnoho. Ale na tom, jestli to vidíme, máme podíl my, protože to je právě to naše rozhodnutí, kam si stoupneme a z jakého úhlu se na věci, na sebe sama a na život jako takový díváme. Všechno se proměňuje v určitých cyklech. Naše Země se proměňuje jako planeta. Celá naše solární soustava, galaxie probíhá určitými cykly. A každý z nás jako člověk jednotlivec probíhá určitými cykly a lidstvo, které je složené z těch jednotlivců, se proměňuje. A my se nacházíme v okamžiku, v posledních letech, kdy se více těchto cyklů setkává dohromady. To znamená, že ty proměny jsou hmatatelnější na vlastně všech úrovních. Nová země neznamená, že přiletí nějaká loď, nabere nás paprskem a odnese nás do ráje, kde nás zase vyklopí. Pokud někdo čeká na toto, tak bude zklamán. Tohle o tom není nová země. A vůbec tady nehodlám rozporovat to, jestli existují nebo neexistují mimozemské civilizace a tak dále. O tom to není. To můžeme shrnout jednoduše do toho, že ano, vesmír je plný života. Vesmír je plný života ve všech možných formách a tvarech a energetických podobách, které si ani neumíme představit. Ale tu novou zemi neseme v sobě, máme ji ve svých srdcích. Tu novou zemi vytváříme něčím, čemu se říká nové paradigma. A paradigma to je úhel pohledu, jak vidím sama sebe a svět kolem sebe. Když začnu vnímat sama sebe jinak, čili nově, a není to o tom, jestli lépe, jo, to zase to jsou hodnotící programy ega, ale prostě jinak, tak začnu hodnotit, no v podstatě dá se říct i hodnotit, ale základu vnímat i lidi kolem sebe a svět kolem sebe jinak. A tím vlastně vzniká nové paradigma. A to nové paradigma vytváří novou zemi. Plus nám tam jde na ruku, dalo by se říct, i to, jakým způsobem a jakými změnami prochází naše Země jako planeta. Na to my nemáme vliv jako lidé, velmi malý. Ta Země sama má své cykly a programy, kterými prochází. A potažmo potom další, ty ještě další vrstvy, které jsou nad tím. Jak jsem říkala, sluneční soustava, galaxie, vůbec, celý vesmír. Všechno je spojené se vším. To, jakými změnami prochází naše Země, můžeme vidět, že se věci odehrávají jinak. Jedním z takových, řekněme se, důkazů, když už bychom chtěli hledat nějaké důkazy, je Schumannova rezonance. Nejsem tady v tom odborník, spíš to sleduju tak okrajově, ale pokud vás to zajímá, tak si není problém k tomu najít odkaz, podívat se na tom. Jo, Schumannova rezonance, velmi zjednodušeně řečeno, je výsledná rezonance naší Země. Je to jakoby zvuk, kterým naše Země zní. A ona se mění. Ten zvuk naší Země se mění, protože ten se mění vibrace, které naše Země vydává.
A součástí změny těch vibrací země jsme i my lidé, protože my jako lidstvo, když bychom vnímali lidstvo jako bytost, tak jsme zemi partnerem. A tím, jak se mění vibrace lidstva, navyšujeme svoje vibrace, zase nevnímejme to z pozice ega, že vyšší je lepší. Jo? Prostě jsou ty vibrace jiné a my to nazýváme vyšší. Protože máme nějakou hodnotící škálu fyzikální, kterou je to měřitelné. Jo? Ale prostě ty vibrace se mění, jsou jiné a protože to má vliv i na naší zemi, tak se potom odráží ta změna vibrací lidstva. Čím více lidí změní svoji vibraci, tím více to mění lidstvo a tím více se to potom propisuje i do změny vibrace země. Ale věřme tomu, že i kdybychom tady na zemi nebyli my jako lidé, ale my tu máme být, jsme tu správně, tak země by se proměňovala i bez nás. Ano, ona má své vlastní cykly a procesy a mění se velmi silně. My na to máme určitý podíl, jsme toho součástí, stejně tak jako země je součástí naší změny. My měníme své vibrace také v souvislosti se zemí. A právě to, že ona teď prochází určitými cykly změny, umožňuje nám projít také cyklem změny. To je ve vzájemné souvislosti. My jsme opravdu s tou zemí velmi provázaní, jako lidé. Je třeba zase tady uchopit jeden takový fakt, protože takových těch teorií o různých bytostech a tak je mnoho. Já se tomu spíš vyhýbám, ale trošku mi to vede k tomuto jakoby zjednodušit, jo? Abychom se tímhle nezahlcovali těmi informacemi. Jsme lidé, jednoznačně. Každá lidská duše, která je v současné době přítomna na zemi ve fyzickém těle, je člověk. A je tudíž součástí lidstva. Jo? Asi tak bych to shrnula. Ta lidská duše jako bytost se může vyvíjet i jinde, v jiných světech, v jiných formách, ale lidské duše, které jsou v tuto chvíli přítomné tady na zemi, v lidských tělech, jsou lidé. Čili jsme lidé, jsme součástí lidstva. A je roztomilé, že máme tím pádem lidskost. A lidskou přirozeností mimo jiné je všechno nově nalezené pojmenovávat. To je to, co vlastně děláme i v rámci tady třeba těch videí, která uskutečňujeme. Že se snažíme hledat pojmy a slova pro nové vjemy, nové energie, nové i pocity někdy, nebo nové emoce, nově uchopené emoce. A to je strašně hezký a toho se jako držme, to si nechme. Protože to je jedna ze základních vlastností nás jako lidí. Nově pojmenované, nově nalezené věci, nově objevené věci pojmenovat. Jo, každý objevitel, když objevil nějaký ostrov, tak ho hned hlavně pojmenoval. Jo, tam potom vstupuje ego, že nejlépe po sobě. A to už je druhá věc. Nicméně, čili pojmenovávání toho nově nalezeného je fajn. Je to úžasný, je to lidský a ponechme si to. Druhá věc je potom to, že do toho vstupuje naše potřeba rozumu, to už je ten přebujelej rozum, to nějakým způsobem klasifikovat, škatulkovat, vytvářet nějaké škály, tabulky a porovnávat to. Jo? A právě potom už tam vstupují ty druhotné nebo i terciální hodnotící programy, jakože větší, menší, lepší, horší a tak dále. Jo? Přitom to všechno stačí nahradit slovem jiné. Prostě je to jiné, je to nové. Ono už to nové je zavádějící, protože to má vlastně protiklad ve starém a už nám tam zase jde to lepší, horší. Jo? Na hodnotící programy, které používá naše ego, jsou velmi vtipné. Zkuste to někdy pozorovat, jo? Když si pustíte moje povídání nebo někoho jiného nějaký podcast. A doporučuji pustit si nějaký podcast, který bude velmi duchovní, kde se bude povídat o duši, o Bohu, o lásce. Nechte se tím krásně naplňovat. Pusťte si to přes srdíčko. Ale přitom pozorujte, a to právě vědomý člověk dokáže, co vám vyvádí vaše hlava. Protože v hlavě běží neustále hodnotící programy. A mají k tomu nějaké poznámky. Jo? Jakože když duše má specifický obsah a když to tam nějakým způsobem popisuje, tak vám hned běží, a to já nemám, takže jsem horší, nebo ty duše jsou lepší, jo? A tak dále. To je hrozně hezký, my si na tohle jakoby hrajeme v uvozovkách na některých mých seminářích. Že některé ty semináře se věnují takovým hodně duchovním tématům, jako je třeba setkání s Marií a podobně. A tam opravdu říkám, nelekejte se, že až si tady začneme povídat o duši a o Bohu a o podstatách jakoby nějakých vesmírných teorií,
Takže my si neříkáme, co je pravda. My si povídáme o tom, co cítíme a vnímáme. A přitom to ego neustále to v té hlavě hodnotí, jo, a pořád má tu potřebu to strkat do nějakých škatulek a škál a podobně. A je to strašně srandovní. A když se na to, jako, když se na sebe přestanete zlobit, za to, že vám v té hlavě pořád tohle běhá, jenom tomu nevěnujete pozornost, nebo to pozorujete s tím odstupem, tak je to úplně super. A ono tím, že to přijmete v sobě vlastně s láskou, no přijmou to s humorem, znamená přijmou to s láskou, tak vás to potom netíží, anebo dokonce zjistíte, že se vám to neděje tak často. Jo? Ale to, že v nás pořád tyhle programy přetrvávají, je dané. Ono vlastně primární hodnotící programy, pokud máte otevřený oči a jste vědomý člověk, máte zrak fungující, tak máte zapnutý pořád. Jo? Pořád, jakmile máte otevřený oči, tak vidíte a vidíte a automaticky, to je žlutý, zelený, velký, malý, kulatý, hranatý. A proto, když se potřebujete soustředit, uděláte to, zavřete oči. Ve chvíli, kdy zavíráte oči, vypínáte primární hodnotící programy a můžete se soustředit více. Ale samozřejmě k tomu tam půjde ještě běží druhotné a terciální a tak dále. To je potom vzájemné poměřování. A u těch ještě vyšších hodnotících programů už nastupuje soud. Potřeba udělat z toho nějaký soud, nějaký závěr. A to už je zbytečné. Do toho totiž soud už nevznikne nevědomě. Jo, soudy vytváříme už vědomě. Tam vím, že to soudím, že z toho na základě těch hodnotících programů, které ve mně běží, vytvářím nějaký soud. A to už není náhoda. No, to vůbec náhoda neexistuje, ale to už nevzniká samo sebou. Tam už do toho musím vědomě vstoupit. A to není třeba. Tam já už si to můžu odpustit a můžu si právě vědomě říct, já to vnímám, že mi ten rozum říká tohle, ale já nahradím to slovem jiné, poděkuju svému egu, že mě hezky uvedl do možnosti soudu, ale nepřijímám to a soudit nebudu. Jo? Hodnocení je něco, čeho se asi těžko zbavíme ještě dlouho a je to vlastně zábavné. Jo? Ono opravdu to patří k tomu objevitelství, že pojmenovávám to nové a tím pádem to nějakým způsobem hodnotím, jestli je mi to příjemné nebo nepříjemné. Ono konec konců hodnotící programy mě i chrání, protože když zhodnotím, že v kamnech hoří oheň, tak vím, že jsou horký, když se na ně sahnu, že to bude bolet. Takže tohle vlastně to je přes kognici, přes poznání, tak to má i výrazně ochrannou funkci, což je v podstatě původní funkce ega v nás, je chránit nás přes kognici, přes poznání, jo? Ale nesmí zbytnět a velet nám, to potom už jsme někde jinde. Čili tohle to jsou, řekněme, květnová témata. No, všímat si, co nám kvete v životě a když se nám to líbí, to, co nám vykvete, tak to podporovat dál pozorností a pěstovat to tím zájmem, který v sobě živíme. A když se nám nelíbí to, co nám kvete, tak to nepodporovat pozorností. To znamená upřít pozornost jinam. Jestliže zjistím, že mi kvete něco, co se mi ale vůbec nelíbí, a lze očekávat, že i plody, které z těch květů vzniknou, se mi taky nebudou líbit a nebudou mi chutnat, tak je nebudu dál živit. To znamená, nebudu jim dávat pozornost a budu se zabývat tím, kam tu pozornost věnovat jinam, abych plody, které budu časem sbírat, měla ráda, abych s nimi byla spokojená a mohla potom i se sebou být spokojená, protože to jde vždycky ruku v ruce s tím sebehodnocením a tudíž sebehodnotou. Sebehodnota je odvíjející se od sebehodnocení. Neustále hodnotíme i sami sebe. To je v podstatě taky lidská přirozenost. Jo? A pokud se nedopouštíme soudů, které potom z toho nás blokují, tak zase to není špatně. Takže to je, co mi tak tady jde k tomu květnu v začátku, no už je to víc rozběhlý než v začátku. A já si teď vezmu ještě Crowleyho a podíváme se, co tam ještě můžeme vědět. A já si to rozdělím opravdu na ty dvě etapy. To znamená ty první dvě třetiny května, které budou převážně hmotné. A tu poslední třetinu května, která bude vztahová. A myslím si, že nám tam budou chtít ještě jiné karty nám to doplnit, takže uvidím. Ale začnu Crowleym určitě. Takže k těm prvním dvěma třetinám května. Tady máme osmičku holí. Osmička holí je pohyb. To je to, co jsem říkala, že se ten květen dá do pohybu mnoho věcí, mnoho procesů, ale především je to o komunikaci.
Takže osmička holí říká, něco je ve vzduchu a chyťte si to. Ve vzduchu jsou slova, možnosti, informace, hodně mi tady jde práce s informacemi. A jsou to informace, které se týkají hmotných záležitostí. To znamená pohlídat si nějaké smlouvy, pojistky, může to souviset samozřejmě s tím, co se třeba teď děje na trhu s energiemi, je to myslím opravdu jako jde ve velmi jako praktické rovině, ale i si pohlídat třeba, jestli máte pojištěný dům, jestli tam nejde, není možné něco změnit, na základě komunikace třeba s tím úřadem dosáhnout jako nějaké jiné dohody, mi tam jde, jo? Že jakoby je možné někde změnit dohodu na základě jiné konverzace nebo jiné komunikace, tak, jiné komunikace. A tím dostat do svého života tu změnu na té hmotné úrovni. Takže to je takový jeden vzkaz, určitě jako velmi praktický pro ten květen, pohlídat si smlouvy, dohody a tak dále, tam, kde to stojí na nějaké vzájemné komunikaci. Tak, co tady máme dál? No, devítku pohárů, to sice už je pohárová karta, takže by se vztahovala víc k těm emocím, ale pořád jsme v prvních dvou třetinách května, to znamená i v souvislosti s tou osmičkou holí tady. Opravdu pohlídejte si komunikační kanály, ať vám neuteče radost, mi tady jde. Jo. Jak jsem říkala, ten květen může nám ukázat, může nám tam ukázat ty květy, které připravují ty plody našeho života. A to je velká radost. A máme tam možnost hlouběji vnímat radost z hmotných záležitostí. Takže nám opravdu může něco přijít do toho života. Něco nového. Něco nového si pořídit, koupit. Ale pořád je tam ta komunikace, smlouva, takže třeba i uzavřít nějakou novou smlouvu, novou práci, nějaký nový projekt získat, nové dílo. Jo, možnost něco nového vytvořit, i to mi tam přichází. Samozřejmě není možné, aby tohle jako rezonovalo ve všem se všemi, no, a je tady spojení. Jo, takže karta správné míry, ona se jmenuje umění, já ji říkám spíš alchymie, míchání ohně a vody. Je to taky karta zázraku, ale prostě nečekejte na zázrak v té podobě, že se něco stane bez vás. Jo. Opravdu i proto tady ta osmička holí mi přijde, protože ty další dvě karty jsou vyšší a tohle dokonce je velká arkána. Tak mi ta osmička holí tady přijde jako zásadní. Jo. Komunikace. Velmi otevřená komunikace, pohlídat si komunikační zdroje. I mi tam jde možná pro někoho pohlídat si, aby vám neutíkaly informace. Že může vám někdo jako vynášet informace. A tím by vám mohl jako zmařit nějaký plán, mi tam jde. Jo. To mohlo třeba s někým zarezonovat. Ta osmička holí je tady tak důrazná, že nám i připomíná nutnost komunikovat s radostí. A jde mi tady takové oblíbené moje téma v poslední dobou na seminářích, vyhýbat se asertivitě, pokud možná. Asertivita je, ono to zní velmi líbivě, ale asertivita je ve skutečnosti manipulační prostředek. Chovat se asertivně znamená falešnou laskavostí donutit druhého, aby udělal to, co chcete. A to do života vědomého člověka nepatří, protože je to manipulace. Jo? Takže jde mi tady pozor na asertivitu, ať už se jí hodláte dopustit vy, anebo jste jí vystaveni. To totiž může být spíš ten druhý případ. To znamená, jste vystaveni asertivnímu jednání, což je zdánlivá laskavost, ale vy zatím cítíte tu neskutečnou až brutální sílu, kterou vás někdo tlačí k rozhodnutí, které nechcete udělat. A tohle umějí právě třeba lidé, kteří s vámi mohou uzavřít nějakou smlouvu ohledně energií, pojistek a tak dále. To je tady jako velký pozor na to, jako na falešnou radost, jo? Aby vám to nespůsobilo falešnou radost. Takže pohlídat si opravdu hmotné záležitosti, to je záležitost nebo to je téma toho, to je první, těch prvních dvou třetin května. Když budeme mluvit na velmi praktické úrovni. Tak a podíváme se teď do toho zbytku. To je sice ještě poměrně daleko, navíc mezi tím tam bude zlom v tom úplňku štírovém, ale podíváme se tam, co můžeme vědět už z tohoto místa k těm energiím třeba těch posledních 10 květnových dní. On celý květen potom bude končit novoluním v blížencích 30. Tam by se ty vztahy měly promítnout už velmi.
Je tady, to je to, co jsem tam vnímala už na začátku, je tady pětka pentaklů a osmička pohárů. To znamená vnímání nedostatku něčeho, co jsme opustili. A to je ono, to je přesně to štíří téma a tohle myslím, že tam může se rozdrnkat velmi silně. Asi i proto je nám to tady připomínáno už v tuhle chvíli, když od toho stojíme ještě pár týdnů, abychom se na to připravili. Že nám tam může zahrát ten úplněk ve štíru a následně potom vlastně rozběhnout období, několika třeba i týdnů, kdy nám může jasně se ukazovat, o co jsme v životě přišli, zejména v mezilidských vztazích, od čeho jsme odešli, jo, a čeho třeba do téhle chvíli litujeme. Litujeme, že jsme opustili nějaké lidi nebo člověka, nebo třeba práci, kterou jsme ale opustili a zároveň jsme opustili i ty lidi. Jo, no to vždycky všechno je v souvislostech. Nic není odtržené od ostatního. A tohle to může být pro mnoho z nás téma, jo, že neustále, přestože vnímáme na úrovni své víry, že všechno v našem životě má nějaký smysl a rozhodnutí, když jsme se rozhodli něco opustit, nějakou situaci, pořád si nejsme úplně jistí, k čemu to bylo dobrý. A vnímáme tam především tu ztrátu z toho. To znamená, vnímáme tam určitý nedostatek, který nám to naše rozhodnutí přineslo. Všechno jsme museli opustit, všechno tam nechat. Přišli jsme třeba i o hmotné věci, které jsme měli rádi, nebo lidi, kontakty s nimi a tak dále. To už může být samozřejmě na individuální úrovni různé. A jakoby doteď, do té současné doby, víme, že to bylo správně, snažíme se tam nedávat tu lítost, ideálně ani sebelítost, ta je ještě horší, ale vnímáme především to, o co jsme přišli. Jo? A teď tady tenhle ten úplněk by nám mohl s určitou úlevou ukázat, k čemu to bylo dobré. A máme to tady zase. Tady stejná karta, která tam byla už v té první, nebo v těch prvních dvou třetinách května. Zase karta zázraku. Míchání ohně a vody. Jak opravdu něco, co považujeme za nemožné, se stává možným. Stává se to uskutečnitelným. To je opravdu taková velmi silná energie, takový důkaz nemožného. Jo? Mi tam jde až. A ještě tady bude jedna karta. A je tak hezký, jak nám tam vyšla ta stejná. A tady to je potom rozhodnutí. Jo? Tady je v podstatě, to je princezna mečů, ona takový podcast té kartě je z temnoty do jasu, nebo ze tmy do světla. A to je přesně to, ta úleva, kdy tam je takové úlevné, jo, tak k tomu to bylo dobrý. Tak proto bylo důležité to rozhodnutí udělat, proto jsem všechno opustila, proto jsem to všechno nechala za sebou, protože teď tady přede mnou leží možnost, otevřené dveře, ke kterým bych bez toho minulého rozhodnutí nedošla. Jo? Ale já je zatím nevidím. Zatím to tam asi pro většinu z nás bych řekla, že to ještě nevidím. Už je asi tuším, možná matný obrys, jo? A už se rýsuje i klika. Ale právě ten úplněk v tom štíru může ukázat, že jsou ty dveře ve skutečnosti odemčené a otevřené. A můžeme to hlouběji pochopit. Ale znova připomínám, tohle není predikce. A neznamená, že se to stane a že se to stane všem. Pouze ty karty společně s tím mým channelingem ukazují, k čemu je ta situace nakloněná, čemu je otevřená a proto to smíme vědět, řekněme, abychom s tím mohli pracovat, ale na základě svých rozhodnutí a svých postojů, které k tomu zaujímáme. Ale to, že nás ty energie a třeba i vzájemné působení Luny, tedy měsíce a země, velmi ovlivňuje v našich, řekněme, ani ne možná náladách, to už umíme možná i líp ovládat, ale v tom, jak jsou někdy úplně stejné věci a rozhodnutí těžké a někdy snadné. Jo? Aniž myslela jsem pořád ten samý člověk, a přesto úplně stejné rozhodnutí je některý den pro mě těžké a některý lehké. Úplně stejná situace se stejným člověkem. Jeden den mě naštve, druhý den je mi úplně jedno. A samozřejmě hodně to tam ovlivňuju já, v jakém jsem nastavení, ale ovlivňují to právě i ty celkové energie, které vytváří lidé kolem vás, naše země a všechno, co se děje. Všechny vlastně činnosti, události a to, čemu věnujeme pozornost. Pořád jsme u té mysli,
Nezapomínejme na svůj mysl. Nezapomínejme na to, že jsme v období transformace našeho mentálního těla, čili naší mysli, a že se opravdu stává čím dál mocnějším, čím dál přesnějším nástrojem. A to i u lidí, kteří to neví. Protože ta mentální transformace se týká všech lidí. Samozřejmě, že člověk, který k tomu přistupuje vědomě, to znamená ví o tom a pracuje s tím cíleně, tak tam ta transformace probíhá silněji, hlouběji, nedá se říct rychleji, ano, ale v jiné úrovni, v jiné hloubce, má jiné výsledky. Ale děje se to všem lidem. Mění se všichni lidé. Jenom ne všichni to umí jakoby vnímat, poslechnout a no, poslechnout ten hlas toho srdce, ale cítíte to nějakým způsobem všichni. Jo? To se děje všem lidem. Čili i těm lidem, kteří to neví, sílí ta mysl a celkově lidská mysl jako taková, jako výsledný produkt lidstva, je čím dál silnější a její vliv je čím dál zřetelnější pro nás, pro všechny. A mysl každého jednotlivce je platná. Čím vědoměji s tím pracujete, tím větší podíl na změně té kolektivní mentální úrovně máte. No? A opravdu každý jedinec se počítá. Je to důležité. Každý člověk, který s tím vědomě pracuje, je fajn, je to velké plus. Takže asi tak. To je to, co mi tam k tomu květnu letošnímu přichází. Budeš chtít ještě doplňovat jinými kartami, nebo už je to takhle? Ne, myslela jsem původně, že ano, ale spíš to byl asi můj nápad a rozum. Ale teď, jak to tady vidím, tak myslím si, že už je to zbytečný, že v podstatě všechno, co tam mělo proběhnout, tak proběhlo. Takže bych to považovala za skončené. My ti moc děkujeme za tvůj čas, že jsi si na nás našla, že jsi nám i divákům sdělila další důležité zprávy a přeju tobě i divákům, ať se máme čím dál tím lépe a ať jenom kveteme. Moc děkuju. Je potřeba znovu zmínit, že máme se přesně tak, jak si zasloužíme, jako lidstvo teda především. A je určitě dobré na tom pracovat a užívat si každý den, protože to, co jediné platí, je ten dnešní den. Moc děkuju a všem přeju krásný květen.